Sladké i slané dobroty, domácí limonády, ohromující dezerty a mnohé další nabídl návštěvníkům další ročník akce s názvem Restaurant Day. Princip akce spočívá v tom, že amatérští nadšenci uvaří nejrůznější laskominy a ty pak nabízejí návštěvníkům. Tak je to pomalu vařené domácí vepřové v housce s pikantní cibulkou, tak na to si myslím, že tady stojí možná ta fronta. Ačkoliv náš stánek spolu tady s dalším stánkem, jsme taková zdravá varianta, takže máme všechno většinou bezlepkový, bez cukru, bez mouky, takže chceme ukázat, že i zdravý jídlo se dá dělat dobře a chutně. Akce probíhala po celém městě, ale hlavní organizovaný program byl situován do Café & Music baru Náplavka. Ochutnávalo se, pilo a milovníci jídla byli nadmíru spokojeni. Zaujaly mě tady hodně věci z dýně. Dýně mi chutná, jak polévka, tak i tyhle ty trochu méně tradiční věci, takže určitě něco takového vyzkouším. Výrobci jídel i cukrářských výrobků dorazili z celého Česka. U stánku bylo možné ochutnat například i nadýchané pusinky z bílků, takzvané makronky. Nabízíme domácí makaronky, které vyrábíme zásadně z mandlové mouky, z přírodních barviv, bez jakýchkoliv konzervantů, chemických přísad. A k tomu teda ještě cheesecakey nebo jakékoliv dorty vlastně s těmi samými vlastnostmi, že bez chemie absolutně. Restaurant Day je svobodná komunitní akce připravovaná lidmi pro lidi. Zapojit se může kdokoliv a fantazii se meze opravdu nekladou. Další ročník akce se uskuteční v květnu příštího roku.